Kam tilted. Ah, Ivan! můj muž. Pojďme na ně. Tak Ivane, jen se podívej. že ty mám Aha, mám tady šílený. munici. On má Jo? shotgunu. I want to apologize. Nevím, co je lepší. Mám pocit, že Shotguna vyhrála, ale nejsem si tím jistý. No já on totiž týčil Česku, já jsem to rychle zebral, ale to jsem šel, že na zemi byla vedle něho a dostal toho shotgunu. To mě někdo střílel. Ne. Pomoc. Ne! A jo. Kámo, na mě borec míří, vole, s nějakou snipou, nebo mamuticí. Prostě. Mám boltet s jedním nábojem, ty vole. No, byl to z 11. Kámo, já jdu one shot, one kill. A tady je. Typeček vyskočil z okna. Zase na barák. Z baráku do baráku. Co to je za lidi? Co to je? Bůh, vole. O ne. Já jsem mrtvý. Pořádný čert. Je to. To je ten, co mě killnul předtím, jenže chcípnu ještě na něj znova. Kámo, já letím zase jako noklej, vole. Já ještě jdu to. Odstranit z toho tady. Aj, žiju. Come on. Aha, někdo mě objížděl. Tady vůbec něco ještě. O jo. Aaaa! Kámo, to je Black Knight. Black Pencil. Sorry, jo. Utíkej, jde po tobě, jde po tobě. Kámo, já zdrhám. Come on! Please don't bully me. Ty jsi jim zdrhal? Ne. Ne. Ani jde po mně. Já rebootuju. Why you bully me? Why you bully us? Ještě Já to zdrhám dál, jo? Jo, zdroj. Já zdrhnu sem akorát. To se chci naluchtit. Pozor, u toho baráku velkého jsou další lidi. MK, shotguna. Mamutica. Kámo. Ty zloděju! Však jsem ti tam nechal, to samý. To bylo moje. Jsi zlý. Dobrá, si jdu vzít své zpátky.
Kamo, já nic nemám, já je můžu jako udělat toto. Počkat, tu jsme to začali. Pomoc! Kamo! Jak to, že v takovém chaosu dokáže mít Ne! snipe přímo do zad? Ty vole. Já jsem down, ale. Chlape, kdyby jsem já nebyl down celý svůj život. Ano, zajmou tu Ne. si, ty vole. Je to na tobě. Já vidím, já trochu další lidi. Now that's a lot of damage! Žiju. 16 damage. Why the fuck you lying? Why you always lying? 15 zpráva, nemáme zlatou P90. Ona. Pištol. To si klidně vem, ale jsou tam lidi, co na nás čekají. Já jdu pro drop. Už nemáme co ztratit stejně. Máme už za toho ztratili tolik, že asi už máme děravý kapsy. Jako jo, vole. Tak. Jdu. Zdrhám. Kamo, už se daleko, že se potom. Ne, u mě člověk. U mě taky. U mě člověk. Střílí po mně. On má spase. Pomoc! Ne.